hned tady vidět. Tak jestli to zajedeš pro pocit, tak takový nějaký, je mi jedno, jestli schodí, neschodí, ale mě to vždycky nebude. Držím palce a držím skáda. A než jdeme někam spolu, tak už tady bych to dělala. Už nás to ještě držím do té doby. B, A, E, C, třetí krok. Ještě si napíšu. Tak držím palce a napište. Jo. Tak tím pa.
Tak a tady máme první místo. A na stupínek nejvyšší s celkovým výsledkem 64,5% nám vystoupala Františka Šebestová s koněm Tom. Gratulujeme. I s pohárem to má. Jo. Všem umístěným gratulujeme. No, na kontra, jo, nebo co, tady na dvála. Trénuje na auto. Aspoň, že nevyhazuje. Tady, že to máme akorát. Ne, jsou to jiný. Tady je to stejný, ne? Co říkáš, že to bude větší? Největší. Tak já nevím, jestli na osmičku. Není. To každý nás. Tady byla 12. Karolina říkala, že to bude větší. To by se už udělalo dobře, veď? No mě na... To pak pan. Jako opravdu... Já mám ředitelku, já jsem připravená. Ještě jsme na prošvih. My jsme dneska lejší, se dneska vyměníme koni, když Pája už jsem dělala dobře prej. Už abych se trošku prošla po těch zadních, jako je potřeba změnit styl. Aby to bylo ale moc nahoupalo, víš co, jako na zadní, na zadní to je, zpátky. To je pravda, já riskuju pobletí koně. Já ti ho mít nebudu, hele. Tyjo, já takhle jednou fakt málem zvracela z koně. Já normálně. A nejhorší jsou pak ty rohy, že jsme, přesně se mi bylo hrozně zlé a cválali jsme po pampeliškových loukách, jak to bylo celý žlutý a teď jako jsme cválali a ono to dělalo. Jako nedá to prostě. Dala jsem to, dojela jsem po 3 hodinách, jsem teda hodila. Všichni se mi smáli. A já se smíru dodatečně. To byla taky na Facebooku. Na Farnet to bylo. Jo, no, jo. Špatně. No, jo. No, jo, jo, jo. My jsme se tiskováčem vypili kleškome taxi. My jsme slavili moje narozeniny nákup siriny a všechno. Tak jsem to mačkala.
Didi. Prejná. Slavuj zábavu.